Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videjka, kde budeme cvičit břicho. Použijeme cviky s vlastní vahou only, což vidíte přesně tamhle na televizi. Takže tohle je víceméně závěrečný díl do mé série cviky s vlastní vahou. Chybí mě už pouze lejtka a je to vlastně kompletně uzavřený, kromě těch lejtek, ale lejtka nikdo necvičí, že to nikomu nezajímá, v pohodě, to natočím příště někdy úplně bokem. Teďka tím pádem mám uzavřený a kompletně natočený tréninkový plány s vlastní vahou pro svoje klienty. Materiál na všechny cviky tam teda je připravený, mám to pěkně rozepsaný a protože koronavirus útočí, nikdo nemůže do fitka, tak můžeme všichni v klídečku cvičit s vlastní vahou doma, případně koupit nějaký jednoduchý vybavení, expandery, jednoduchý činky, ale to sem zrovna teďka nepatří. Každopádně, chtěl jsem říct, cviky s vlastní vahou na doma bez jakýhokoliv vybavení jsou právě možné pro mé klienty, takže budu se na vás těšit. Pokud byste někdo chtěl společně máknout na jídeláku, na tréninku, makat like a superhuman v rámci možností a vyždímat z toho maximum, jsem tady pro vás. Dneska budeme cvičit břicho. Naše břicho se skládá tak nějak teoreticky, řekněme obecně, z přední části, kde jsou takové ty klasické viditelné buchtičky, které každý z nás chce, aby jsme je pořádně vyrýsovali. A potom tam jsou také boční stěny, které se většinou starají o rotaci, stabilizaci a podobné cviky někam směrem do strany. Takže ty cviky, které si dneska ukážeme, budou čtyři takový klasický, který vydáte všude. Pokusíme se udělat co nejhezčejc, nejpěknějc a potom si dáme čtyři varianty planků, které jsou takové nejjednodušší, nejzákladnější a myslím si, že takhle kompletně vám to bude stačit pro výborný rozvoj břišních svalů. Každopádně, než půjdeme dál, chtěl bych vám znovu připomenout, abyste nevěřili základním kravinám, pokud náhodou je to důvod, proč jste vygooglili tohle z toho video. Cvičením břicha nebudeme hubnout břicho, jo? Cvičení břicha není na rýsování. Cvičení břicha pomáhá posilovat břicho, zpevňovat ho, bude výkonnější, pevnější. To nám například, teda 100% pomůže k lepšímu držení těla, nebudou nás bolet záda, nebude nás bolet krk a tak dál, protože slabé břicho, aniž byste se jakoby divili, je ku podivu celkem častý případ. OK, jdeme na první cvik. Spousta lidí v dnešní době hrozně hejtuje lehsedy a podobné cviky, že strašně moc ohýbají páteř a spoustu lidí z toho bolí naopak spodek zad, když to břicho cvičí. Takže pokud je tohle to váš případ, samozřejmě můžete a nebo byste měli zvolit malinko jiný cviky. Je to taky o tom hlavně, jak daný cvik vykonáte. Pokud se soustředíte na kontrakt a protažení břišních svalů. Děláte to tak nějak uvědomněle, neměli byste přetěžovat spodek zad. Takže záleží na vás, každopádně, aby jsme to udělali co nejklasičtěji, protože spoustu lidí prostě tenhle ten cvik baví, tak začneme lehsedy. Každopádně zkusíme je posunout malinko na jiný level a udělat je teoreticky malinko zdravější, aby vás toho spodek zad nebolelo. To znamená, lehneme si na zem, nohy pokrčíme přibližně do 90 stupňů a necháme je volné, nebudeme se nikde zapírat, aby nám přitahovače nohou nemohli pomoci a neulehčovali nám tenhle ten cvik. Představíme si předmět někde nad námi v dáli cirka ve 45 stupních. To bude vlastně taková základní věc, že se nebudeme tolik ohýbat vlastně ve spodku zad, anebo vlastně prohýbat ve spodku zad a ohýbat břichu. Natáhneme pomyslně k němu ruce, k tomu předmětu, někam směrem do stropu a pomyslně se k němu budeme chtít dostat. Pohyb se snažíme vykonávat za pomocí břišních svalů pomalým a pěkným tempem. Uvidíte, že to bude celkem těžký. Při pohybu směrem nahoru budeme vydechovat, při pohybu směrem dolů se budeme nadechovat. Snažte se držet spodní část trupu ohlou pouze mírně. Každopádně snažte se na konci vždycky břišní svaly zatnout a pokud je to pro vás například příliš lehké, prostě zpomalte tempo a více se soustřeďte. Další cvik, který už je teoreticky malinko zdravější, ale velmi účinný, taky vás to pěkně bude bolet, je kmitání nohou nad zemí. Lehneme si na zem, ruce dáme podél těla, mimochodem ležíme na zádech. Mírně nadzvedneme trup i nohy přibližně 5 až 10 cm nad zem za pomocí břišních svalů. V této pozici zůstaneme a nebo můžeme kmitat nohama různými směry podle vaší chuti. Doporučuji vyzkoušet si všechno od sebe k sobě nahoru dolů. Cvik vykonávejte v klidu, pomalu, pravidelně a zhluboka dýchejte a soustřeďte se na držení těla za pomocí břišních svalů, což je velmi důležitá část u tohohle z toho cviku. Jo? Není to
to o tom, že se přitáhneme krkem, nohama a tak dále. Soustřeďte se na vaše břicho, které bude držet rovné vzpřímené tělo mírně nad zemí a uvidíte, že to bude pořádná pecka. Zkuste to vydržet třeba okolo 30 sekund a uvidíme, jak vám to půjde. Další cvik je rotace s medicimbalem. Zase se pěkně posadíme na zem, malinko se zakloníme a nohy mírně pokrčíme, opravdu jenom mírně. Připravíme si lehký předmět, případně použijeme jenom holý ruce, pokud nám to nepůjde. S výdechem začneme rotovat směrem doleva například o 90 stupňů okolo nás. Po dosažení této polohy okamžitě vystartujeme na druhou stranu a pohyb následně budeme opakovat podle počtu požadovaných opakování. Soustřeďte se na to, abyste zase pohyb vykonávali maximálně za pomocí břišních svalů. Nerotujte se zbytečně v pánvi, nehybejte zbytečně nohama, nehybejte zbytečně ramenama, a samozřejmě kousek musíte, ale snažte se rotovat v trupu a opět uvidíte, že čím rychlejší a kontrolovanější zároveň ten pohyb bude, tím pěkněji dokážete vaše boční svaly pěkně popotáhnout, procvičit, prostě rozsekat. Chápete, aby rostly. Pohoda. Další cvik, ten bude takový akční, zasprintujeme si, ale doma nepotřebujeme jít ven, přece venku je hnusně, nebudeme to řešit. Já tomu říkám přítahy kolen k bradě nebo k hrudníku v kliku o lavičku. Připravíme si teda lavičku, dáme se do pozice kliku a začneme rychlým tempem za pomocí břišních svalů, opět velmi důležitá věc, přitahovat koleno směrem k hrudníku. Nezatínáme, pouze mírně, musíte to zvládnout velmi rychle a okamžitě nohu vracíme na původní místo. Následně startuje noha druhá, opět to byl řekl, která vykonává úplně stejný pohyb směrem k hrudníku, kde se opět mírně, ale rychle snažíme zatnout. Snažte se zbytečně neohýbat v zádech, snažte se být co nejrovnější. Pravidelně zhluboka pěkně dýchejte do břišních svalů a soustřeďte se na jejich zapojení. U tohohle cviku zapojíme trošičku, řekněme předek a hodně i bok. To mimochodem jsme zapojovali u toho předchozího cviku. Jo? První dva cviky byly víceméně na předek a druhé dva cviky byly spíše na bok a na rotaci. Postupně přejdeme na plankové varianty, které teoreticky bývají takové nejzdravější, protože nám pomáhají ve stabilizaci v nejrovnější a přirozené rovné poloze těla, nemusíme se nijak ohýbat, což může vyhovovat lidem, kteří prostě například už teďka mají bolavá záda, mají přetíženou páteř a není to úplně ono. Dáme si teda plank na loktech. Plank na loktech je taková nejzákladnější varianta, kterou jste už určitě někde viděli. Tentokrát budeme opřený na loktech, můžeme například i na dlaních, ale to je jedno. Velmi důležitý bod, na který je třeba myslet u planku, je rovné držení těla. Neprohýbejte se, neohýbejte se ve spodku zad, nečumte někam do stran, do boku, mějte hlavu v přirozené poloze. Zůstaňte rovný a zpevnění, pěkně zhluboka, postupně a pravidelně dýchejte do břišních svalů, pohled směřuje do země, malinko vpřed a potom to už jenom vydržte. Takhle pěkně, staticky, je to úplně jednoduchý. Hlavně se neprohýbejte a cvičte, držte se v tom rovným držení těla. S touhle z toho všeho bude víceméně vycházet i zbývající tři, budou vycházet tři cviky. Jdeme na ně. Plank na rukách s rotací trupu. Dostaneme se do polohy planku na rukách. Pravidla platí naprosto stejně jako u klasického planku. Nebudeme rovný, budeme pevný a stabilní. Klasický plank vylepšíme o rotaci trupu, tím pádem malinko zlepšíme i mobilitu ramen a vršku zad, kdo by to byl nechtěl. Levou rukou začneme s výdechem rotovat směrem vzhůru do stropu, kam se snažíme jakoby pomyslně dosáhnout a můžeme se tam i podívat. Teda měli bychom se tam podívat. S rukou směřuje teda i pohled. Jakmile tu levou ruku vrátíme i s pohledem do původní polohy, celý postup zopakujeme na druhou pravou ruku a opakujeme celkově podle počtu požadovaných opakování. Další cvik je plank se zvednutím ruky a nohy. To bude malinko těžký. Uvidíte to i na mě, i když ten cvik víceméně pravidelně trénuji, pořád se u toho klepu jako ratlik. Dostaneme se do polohy planku na rukách, pravidla platí zase úplně stejně. Budeme pevní a stabilní, dýcháme pěkně zhluboka do břicha. Klasický plank vylepšíme o pohyb protilehlých končetin. S výdechem natáhneme levou ruku směrem dopředu a směrem do dálky, jako bychom tam zase na něco chtěli sáhnout. Zároveň zvedneme i pravou nohu a snažíme se ji mít zvednutou za pomocí hýždí a teoreticky dávat i do dálky od nás. Ve zvedlé poloze chvilku vydržíme a následně s nádechem se vracíme do původní polohy končetiny. Prohodíme a vykonáme stejný postup úplně stejně a podle počtu požadovaných opakování. Pokud vám ten cvik přijde malinko hardcore, můžete to zkusit úplně v klídečku na loktách, nebo se to například naučit nejdříve s předpažením bez noh, anebo například jenom s nohama a potom to začít kombinovat. Libovolný postup je tady pouze na vás. Hlavně buďte pěkný, pomalý, srovnaný a zapojujte břišní stěnu. Ne nijak. Rovně, šikmo a hnusně. Plank s přítahem nohy.
Tohle je takový žabácký cvik. Každopádně zapůsobí na stabilitu středu těla a zároveň i na boční stabilitu středu těla, protože budete muset přitahovat nohy. Tím pádem malinko posílíme i hýždě, když nad tím tak přemýšlím, a trošku zlepšíme i mobilitu vlastně středu těla. Budete čumět, tohle je cvik jako prase. Takže dostaneme se do planku stejně jako u všech předchozích cviků. To znamená, budeme pevný a stabilní. Klasický plank vylepšíme o přítahy nohou směrem k hlavě. S výdechem začneme vedle těla směrem k hlavě přitahovat například levou nohu. V maximální pozici na chvilku setrváme a potom ji s nádechem pomalu vrátíme do původní polohy. Nohu po každém opáčku vyměníme a pohyb vykonáme naprosto stejně, dokud nebudeme rozsekaný úplně na prach. Takže to by bylo top 8 cviků, který můžete zkusit na břicho. Samozřejmě existuje jich spousta. Samozřejmě meze se představivosti nekladou. Každopádně tohle je takový podle mě fajnový pěkný základ. Trénink je kompletní, máte návod tady na YouTube, ale i tak, pokud byste to chtěli společně se mnou plánovat, série, opáčka, intenzita, přetížení, deloady, regenerace, správný jídlo a prostě tak, aby to fungovalo na maximum, jak to jenom like superhuman fungovat může. Jsem tady pro vás, aleš.cz/online/trenér. Spolupracuju vlastně víceméně se všema klientama. Jak vidíte, doma ve fitku s kýmkoliv budete chtít. Pokud se budete snažit, budu se snažit já a budu mít velkou radost a pomůžu vám, jak to jenom zvládnu. Takže přečkejte koronu, přečkejte všechno, co vás chystá. Doufám, že v budoucnu lidi na mě nekoukají jak na blbá, nebo doufám, že vůbec nevznikla apokalypsa tady z korony. Každopádně to zase malinko odbíhám, to se omlouvám. Mějte se parádně, aleš.cz/produkty. Pokud byste chtěli úžasný trička, brzo plánujeme nový znaky lidi, takže dejte na to bacha, pokud chcete podpořit, budu neskutečně rád. No a proteiny, vitamínky, normálně to tam posílejte, ať to roste. Mějte se parádně, uvidíme se zase někdy příště. Čau.